Přijeli jsme se podívat na krásný zámek ve vánoční atmosféře, na koncert Ivany Rey. Ahoj. Ahoj, Martine. Zeptat se, jak se dařilo letos a taky, co se chystá na příští rok. Takže letos byl velmi zajímavý a hlavně rok plný změn, takže o tom bych vlastně hlavně chtěla mluvit, že vůbec vnímám ten letošní rok jako rok, kdy jsme museli si vybrat z toho všeho, co děláme, z té změny, co děláme všichni, tak ty priority. A já jsem musela se rozhodnout, co vlastně chci dělat doopravdy a co bude stranou. Takže o tom ještě vám něco řeknu později, ale k tomu uplynulému roku, tak bych ráda zmínila koncerty určitě s Alenkou Pekařovou, kdy jsme s harfenistkou, se kterou jsme odehráli tenhle krásný vánoční koncert. Tak s tou jsme vlastně zahráli několik koncertů. Jeden se odehrával na Louce, vlastně na Vlčí hoře. Bylo to v rámci slavností bylin. A tam vlastně jsme poprvé zahráli spolu, byla to naše taková premiéra. A pak jsme taky hráli třeba při příležitosti Šapito Jaroslava Duška, takže jsme se objevili v rámci souladění u Hluboké nad Vltavou. A samozřejmě jsem měla i několik workshopů, které byly moc příjemné. Jedny se odehrávaly třeba v Žabovřeském mlýně, kde jsme se vlastně sešly pohromadě ženy. A ženy proto, že v podstatě to bylo propojeno i s Mohenjodárem. Nebyla jsem jediná lektorka, ale ještě moje kamarádka předcvičovala Mohenjodáro, což je takové cvičení pro ženy, tantra yoga pro ženy. A tím pádem vznikla taková úžasná a silná ženská skupina. A moc jsme si to všichni užili, si myslím já určitě. A takže to bylo takové skloubení vlastně muzikoterapie, taneční terapie, protože to téma vlastně, na který to všechno vzniklo, bylo muž a žena tančí, takový hodně pohybový, a to téma vlastně se týkalo ženské a mužské polarity v nás. Takže vlastně proto, o to to bylo silnější, že jsme si vlastně prožili tam společně s tou skupinou tato silná témata, a potom to ještě vlastně jakoby prohloubilo to cvičení Mohenjodára. Já prozradím, že kdykoliv jsem s Ivanou telefonoval, tak sradovala, jak je to úžasný, jak se jí to daří, jak se lidem líbí. Jak si dělala repertoár, zaměřovala si tu svoji hudbu nějak na tenhle ten letošní rok a i tematicky ty workshopy? Víceméně já mám několik projektů. Když budu mluvit o workshopech, tak mám vždycky jako tematicky laděný. Jeden je laděný na vnitřní dítě, jeden je laděný právě na to, že žena a muž vnitřní, a jeden je laděný jakoby jít vlastně do podvědomí, jít do hloubky. Takže je to takový úvod do stínu vlastně prohledače světla. Takže vlastně ve všech se pracuje už jakoby s podvědomím, takže je to takové jakoby napůl o jednak technice zpěvu, muzikoterapii a takovým tom, jakoby, co si člověk užívá. A na druhou stranu je to o tom jít opravdu do sebe a do hloubky a řešit to téma určitý. Takže takhle jsem měla zaměřený. A potom se taky odehrával ještě jeden workshop, který byl vysloveně muzikoterapeutický třeba. A ten byl zase v rámci školy přírodní medicíny v Budějcích. Ten jsem si taky moc užila, protože taky vznikla úžasná skupina. Takže povedlo se i tematicky dobře. A jak na to reagovali ty lidi? Tak jak si to popisovala, tak tam šlo především asi o prožitek.
jako buď taneční nebo pěvecký, anebo tím otevřením. Ano. Podle z těch fotografií vypadalo, že jsou ty lidi takový jako nadšený. Jak se ti to podařilo? Ano, právě to skloubení toho užívání si vlastně s tím prožitkem hlubokým potom v těch lidech zanechává hluboký stopy, řekla bych. Odnáší si hodně. A vytvářejí se jako určitý skupiny lidí, kteří se vrací na ty tvoje semináře? No, vznikla taková zajímavá skupinka a je to zvláštní, že se to tak jako koncentruje v těch jižních Čechách, a hlavně v oblasti Vodňan. Asi to fakt nic není náhoda, protože s touto skupinkou teďko vlastně vzniká, nebo je to takový základ pro ženský kruh, který vznikl. Což jsem chtěla zmínit, že tenhle rok opravdu moc krásně vznikl ženský kruh. Takže samozřejmě zvu všechny ženy, které by měly zájem se zapojit. Je to otevřený ženský kruh, takže nazvali jsme to ženy, které běhají z vlky přímo. Takže to naznačuje už to, že ty ženy čtou příběh přímo z knihy Ženy, které běhaly z vlky. Možná to znáš. No, já jsem hlavně viděl ten název a řekl jsem si, ty jo, to bude asi síla, tam bych nechtěl. Je to silné v tom, že ty ženy vlastně vychází přímo z archetypických příběhů. Vlastně ty ženy, které běhají z vlky, to jsou sesbírané příběhy ze všech možných kultur. Ta autorka vlastně sesbírala, je sběratelka příběhů archetypických, které mají co společného se ženou, se ženami. A takže vlastně vytáhla ty největší klenoty a my si vlastně vždycky na každý večer otevřeme jeden ten příběh. Vlastně se jako střídáme ve vedení, není to vedení moje nebo někoho jiného. Je to prostě každá postupně takhle jednotlivě si předáme tu iniciativu, to vedení. A je úžasný, že opravdu ty ženy, které třeba se bály ze začátku promluvit a teď dostanou tu příležitost jako uvést ten kruh a přinést tam něco ze sebe tvůrčího, tak už se tak jako pomalu osmělují a dělají ty krůčky. Jo, třeba ta nejistota ze začátku je vždycky jako veliká, ale potom, jo, jak čtou ten příběh a jak potom zjistí, že ty ostatní ženy reagují a jak je to silný. To propojení, když tam opravdu ženy reagují na ty archetypy, já je vždycky třeba nechám, aby k tomu říkali, co si myslí, že ten příběh znamenal, co jim to připomíná z jejich života. A vznikají nádherný na to příběhy. Jo. Ty jsi pozvala dokonce jednu účastnici, viď? Představíš jí? No, není to přímo účastnice ženského kruhu, ale je to účastnice workshopu. Takže bych ráda představila účastnici workshopu právě Žena a muž tančí, úvod do stínů pro život ve světle, a je to Marcela Černá. Tak nám, Marcelko, prosím tě, pověz, jak jsi to vnímala, jestli tam v tom workshopu bylo pro tebe něco přínosem a tak povídej, co chceš. Tak děkuju za slovo. A já bych především chtěla říct, že když jsem si koupila Ivanky CDčko a poslechla jsem si ho, tak prostě jsem se rozhodla, že Ivanku potřebuji poznat osobně. A věděla jsem, že ji poznám a neumím popsat proč, ale prostě mě to tahlo za Ivankou. A během času jsem si našla na internetu semináře, které Ivanka pořádá. A oslovil mě seminář právě Vnitřní muž a vnitřní žena. A v semináři, obsahem semináře bylo propojení vlastně tance, zpěvu, cvičení. A to jsou všechno vlastně techniky. Jsou to přirozené věci pro ženy. Takže na semináři jsme se sešli úžasná skupinka holek, řeknu. Některé se znali navzájem, které jsme přijeli úplně neznámí, ale tam jsme se vlastně semkli a Ivanka vlastně měla připravený
Ten seminář měl určitý koncept, všecko navazovalo postupně, mělo to určitou postupnost, posloupnost a vlastně ty techniky se doplňovaly a propojovaly, takže vlastně jsme si šahali na určitý oblasti, vlastně, který jsme potřebovali zpracovat, vlastně tu vnitřní ženu a vnitřního muže. A musím říct, že jsem se cítila velice dobře. To, jak jsme si vyzkoušeli díky Ivance, která nám poskytla vlastně techniky, dechové, hlasové techniky, zírali jsme, jak jsme zpívali. Důležité pro mě bylo, že jednak jsem začala každodenně cvičit Mohenjo-daro, a vnímám vlastně ten prožitek, tu sílu toho cvičení a uvědomila jsem si tam tu sílu té ženské pospolitosti. A v tom, jak jsme každá jiná a každá vlastně vnesla během toho semináře do toho ženského kruhu jakoby tu svoji osobitost a to tam dávalo vlastně takovou tu celkovou sílu. Ivanku jsem moc ráda poznala a vím, že s Ivankou se budeme dále setkávat a těším se na to. Díky. Děkuju, Ivanko, za všechno. Já děkuju. Chtěla jsem mluvit o tom, že jsem vlastně došla k určitýmu rozhodnutí důležitýmu letos. No. A to je pro mě asi teď to nejdůležitější, protože já jsem si musela vybrat priority a opravdu jsem začala zjišťovat, vzhledem k tomu, že mám ještě rodinu, které se musím věnovat, tak už jakoby těch workshopů a těch výjezdů takhle bylo hodně. A rozhodla jsem se, že bych ráda ten příští rok uvedla prostě jako do takové spíš koncertní podoby. Takže budu zpívat víc, koncertovat víc a budu vlastně zakládat kapelu. A to je ta základní změna, že vlastně měla by vzniknout dívčí kapela, tak tímto chci vlastně internetové diváky, divačky, protože dívčí kapela, pozvat na konkurs, který se bude konat 24. ledna v Českých Budějovicích v Beránkovi, dům Beránka. Budete to moct najít samozřejmě na mých stránkách Život na dlani, takže podívejte se, jaká ty kritéria vlastně jsou. Budou vypsány během několika dní, budou vypsány kolem Vánoc, je tam najdete. A budeme schánit vlastně ještě s Alenkou, s harfenistkou, další, ještě máme vlastně houslistku jednu a zpěvačku zároveň. A budeme schánět bubenici, bicí soupravu i jako etnický vlastně bubínky všeho druhu. A flétnistku, případně když bude hrát i na dudy, tak to bude úžasné, protože se to bude hodit asi k tomu stylu, co budeme hrát. Takže to bude takový ne vysloveně středověk nebo vysloveně keltská hudba, časem budeme chtít tvořit vlastní repertoár, ale bude to taková směs, ale s tou harfou dohromady si myslím, že to bude spíš zatím směřovat k takovému keltskému duchu. Takže určitě přijďte na konkurs, nebojte se, zpěv je vítaný. Vemte sebou nástroje a přijďte. A takže tohle to je ta zásadní změna a ty workshopy nejdou úplně jakoby pryč, ale tu iniciativu, kterou jsem doposud vlastně vyvíjela já, k tomu, aby ty workshopy vznikaly, tak už dávat nebudu, tudíž bude důležitý, pokud budete chtít, aby ty workshopy, třeba víkendové nebo nárazové byly, tak se mi ozvěte, na mých stránkách najdete předběžné přihlášky a na těch předběžných přihlášeních vlastně uvidím, kolik lidí a v jakém regionu má zájem přijít, nebo já přijedu, já se přiblížím za vámi, pokud budu vědět, že v okolí Prahy mám dostatek lidí, zájemců, tak já samozřejmě přijedu a ráda ten workshop udělám.
ale ten zájem, ta iniciativa musí vzejít od vás, od lidí. Tak a stejně tak to udělám v individuálních zpěvech, hodinách zpěvu a terapiích, které dělám. Takže pokud budete chtít za mnou přijet, tak už jedině do Prachatic. A jeden den v týdnu vlastně si nechám volno tady na ty terapie a zpěvy. Takže zase musíte mě uhánět. Jo, jinak je to jenom ty čtvrtky v Prachaticích. A dávám přednost plně tomu zpěvu, tomu, abych se mohla věnovat tomu, co nejvíc cítím, že mám teď dělat v tomhle období života. Já si vzpomínám, když jsme se potkali, tak že jsi to chtěla nejvíc koncertovat, zpívat lidem. Mm-hmm. Že z toho máš největší radost. Mm-hmm. Když se ohledneš ještě za ten celý uplynulý rok, máš pocit, že bys ho dokázala zhodnotit jako, že byl úspěšný, nebo že byl takový, jak jsi ho představovala? Určitě byl úspěšný, ale právě jsem narazila na to v poslední době, že jsem měla těch směrů, těch zájmů strašně moc a že už to bylo na úkor té rodiny, jo? Že už to bylo i na úkor času sama pro sebe. Takže proto jsem musela se rozhodnout. Jo, a rozhodnutí padlo. A rozhodnutí padlo. To nejmilejší. A jako vidím to všude kolem sebe. Není to jako, že bych jenom já došla k nějakému důležitému rozhodnutí, ale opravdu to vidím všude, jak lidi měnili zaměstnání letos. Jak letos si třeba ukončovali vztahy nebo začínali nový. Jak letos i to zdraví. Jako, docela to s náma zamávalo, protože to fyzické tělo nám dávalo silně, bych řekla, najevo, jestli jdeme opravdu správnou cestou, anebo jestli jdeme tou cestou na úkor sebe. Takže proto jsem se takhle už rozhodla, aby už jsem nedělala něco na úkor sebe. Už máš naplánované nějaké koncerty, nebo budeš začátkem roku hlavně komponovat, schánět, skládat a tak? No to komponování, ono to ráda bych samozřejmě, nebude to asi tak rychlý nástup, protože zatím ještě moje dítě ještě nechodí do školky každý den pravidelně, takže zatím tu pravidelnost ještě nemám úplně, ale ten harmonogram bych si ráda utvořila teďko během Vánoc. A samozřejmě situace se změní, až Ríša začne chodit do školky každý den a já budu vědět, že opravdu třeba to dopoledne mám volno. Že na to potřebuju prostě úplně ticho, na to skládám. A budeš tvořit. A budu tvořit zase. Šťastně. A já doufám, že i Alenka, že nebudu sama tvořit, že mi s tím trošku pomůže, ale ona má teď taky těžší období, protože se připravuje na konzervatoř. Takže tě za čas můžeme vidět na koncertě, tuhle, tamhle. Ano, a tam, kde bude zájem samozřejmě. Jasně. Hmm. A když někdo bude chtít teda ten prožitkový seminář, který já si myslím, že je hodně dobrý, aspoň podle těch fotek a těch očitých svědků, tak můžete objednávat. Je to docela zajímavý způsob. Ano. Mám tady pro vás prožitkové semináře, pěvecké, taneční, bude-li zájem, ráda přijedu. Hezký. Co řekneme na závěr? Že se těším na příští rok, co bude vznikat, protože mám pocit, že to bude silný a že se budou dít ještě velké změny. Přeju určitě všem posluchačům krásné Vánoce, šťastný nový rok. Projděte to s láskou, s pochopením, sami k sobě, hlavně především sami k sobě, s pochopením. A to ostatní přijde. Tak já se k tomu přání přidávám a samozřejmě přeju i tobě, ať se ti tvoje plány splní a tě můžeme někdy slyšet s tou dívčí kapelou.